Českým včelařům docházejí zásoby medu, někde už není vůbec. Na vině ale paradoxně nejsou vymírání včelstev nebo nezájem nové generace od tohoto náročného koníčka, ale fakt, že čeští spotřebitelé začali více kupovat tuzemský med a daří se ho i vyvážet. Lidé přišli na, na to, že u včelařů je velmi kvalitní med, proto začali kupovat český med a je nebývalý zájem o tento produkt. Mladých včelařů je přesto málo. Výroba medu sebou přináší hodně starostí a práce a už ani ne tak jistý zisk. Snažíme se samozřejmě vychovávat, daří se nám to, je trošku zájem o tuto činnost, ale ne tak, jak bychom potřebovali. Věkový průměr včelařů je 62 let. Pokud se nenajdou ale další nadšenci, hrozí, že nebudou opilovány rostliny. Ten pokles včel se nám projeví především v opilovací činnosti a jestliže neopilujeme tady přírodu, tak nám zahyne spousta rostlin, které bez opilení včel nemůžou existovat. A to si asi nepřeje nikdo z nás.